Tak jo, lidíčkové, já vás vítám u našeho prvního motovlogu. Máme tady Babetku 207 a dneska to bude zajímavý. Podíváme se tady trošku po Libereckém kraji. A nechte mě být za to, že to je takhle zaprasený, jo. Je to... Včera jsme to trošku krosili s kamarádama. Kousek vám ukážu. No, na ten Waveflux se radši ani nekoukejte. Ten je jako... A chcípli jsme. Dobře. Dobře. Lehké komplikace. Hnedka na začátku. Tak. Můžeme vyrazit. Máma říkala, že šel dětský domov, tady kolem, tak třeba je potkáme na výlet. Tady máme staveniště, jo. To je takové zajímavé. Taková zajímavá oblast. Telefon máme. A tady pojedeme vpravo. Za námi nikdo nezradí, takže jsme dobrý. Tyjo, já mám ještě mokrý boty ze včera, to bude taky zajímavé. Alex, kamarád, jsme ho mohli pozdravit, ale to je možná jenom jeho táta. Ale tyjo, tahá dobře. Pak si tady ještě zkontrolujeme na to, že to je 207. Můžete mi dát vědět do komentářů, jestli to jede dobře, anebo jestli by to na 207 mohlo jít teda trošku víc jako rychleji. Každopádně tady máme naši skládku v našem městečku, vesničce jsem chtěl říct. Světla, myslím, že ani za ním nesvítí, jo, takže to bude zajímavý. Říkáme. Je to dobré. No, tohle se taky nezajímá. Kdo si stalo tady časy. Nádrž mám tady na tomhle šelku upadlou. To se pak bude muset svařit trošku. A tamhle je Ralsko. Ne, tamhle je Ralsko. Takže tak. Tachometr mi nefunguje. To nevadí, tady máme nějaké stračky. Nevadí, přejedeme. Podíváme se, kolik máme litrů benzínu. Nejsme na tom až tak špatně. Jak říkám, včera jsem to trošku krosil, jo, takže... Ale tady někdo dneska, nebo... Tady dneska někdo, nebo včera... jezdil. No tož. Někteří z vás jsme možná poznali, kde to jsme. Tady jsem si včera od kamaráda počul motor koupit bike manuálek. Nechte mě bejt, jo, to je moje přední kolo. Ono trošku vrže, myslím, že to je brzda přední, ale tak... Nevadí. Včera tady, ano tady, jsme jeli tamhle nahoru a tam dneska nepojedeme, protože tam je to špatné velké. Tam je jenom terén, zkusíme se dostat za našima kamarádama do druhé vesničky, do druhé obce, kde je jeden můj kamarád, který má pionýra a babet. Ježišmarja, tady to značně hezky roztálo. A zabrzdil jsem před ním, takže se bojím, že
No, tohle zrcátko si nevšimejte. Že už to zase nepojede, ale uvidíme, třeba se to rozpohybuje během cesty. A chtěl jsem říct, že to tady roztálo, jo. Včera tady bylo ještě hnusně, ale včera mi ještě nedorazila SIM karta, teda SD karta, aby mi fungovalo GoPro, jo, takže včera jsem neměl ještě na co nahrávat, jinak bych vás vzal sebou i včera. Včera by to bylo ovšem o něco akčnější, jo. Třeba tady jsem včera spadl na své babetě 207, s kterou teď momentálně jedeme. A nebo tady. Nevím, každopádně to bylo docela nepříjemné. Ale my se nejdřív pojedeme podívat tam dozadu, tam se půjdeme kousek trošku projet a pak se vrátíme sem a pojedeme tam doprava, jo. A tady se odehrála druhá situace, jo. Tady už jsem to zradil na své babetě 207 a můj kamarád se tady zastavil na pitbajku, to tady vidíte. Ale tady se otáčel můj kamarád a tam, já vám to ukážu. Trošku si poladíme. Kurde. No, nechal bych to být. Jestli tady vidíte tohleto, tak to je ode mě. Tady se kamarád otáčel, já jsem to přímo do předního kola nahulil. Ale jdeme se podívat za tím kamarádem to zkusit. Srnky. Čau. Tamhle nějaký páni jsou na potasce srdečky. A nebo daňci, já nevím, já se to nevím, takže no stejné, hlavně, že to je dobré guláš, ne? Tak zatím můžete olejčiskovat a olejkovat a odběrovat tento kanál a toto video a těšit se, a už je to zase v prdeli, tyjo, já nezabrzdím prostě, já prostě nebudu dneska brzdit, nebo já nevím. No, moc bych tomu nedával, také skopečka, ono to brzdí, nebrzdí, no, co si budeme. Musím zprovoznit tu přední brzdu. No, kamarád říkal, že tady je prej bláto, no, tak se dozvíme své. Tady je vidět, že tady včera jezdili. Říkal furt rovně. Tak uvidíme, jestli furt rovně, nebo... Ty vole. A tady už započíná to blátičko. Tamhle vepředu. Aha, už to tady možná poznávám, ale možná i ne. Počkej, tady je blátičko, tudma nechceme jet. Wow. Už nám to tady jaksi... Už tady jaksi kloužeme. Budeme se snažit jet tady po té trávě. Aby... Ty vole! A nebo taky ne? Do prdele! No, moc tady tomu nebudeme dávat, to se omlouvám, ale... Nepotřebuji přijít život. Ty kráso.
kráso. Takže furt rovně říkáš, jo? Fuj. Tak, a je to. Ty vole. Oj. Babetkaček. Babetka vypadá dobře, i když... chtěl jsem říct, vypadá dobře funkčnostní, samozřejmě. Ne, úplně. Tady už bychom mohli zase nasednout. Co? Pojedeš, zlato? Dáš to? Lásečko moje. Ty kráso. Tady je to zajímavé. Kde to jsme? Trošku nám to tady klouže, budu kecat. Viděli jste ty stopy, já nevím, jestli to GoPročko chytilo, ale to vypadalo jako vlk. No. Ne. Zase kaluš, ty vole. No a teď jestli doleva nebo doprava. Já myslím, že doleva. Jo, to je doleva. Pojď, babi. To je jenom jemnoučký kapoček. Ale tady si to pamatuju. Jo, tady včera, jo, tady vidím už pitbajkový vzorky. Zkusíme nejdřív za mým dobrým kamarádem jedním. A oni tak stejně všichni bydlí vedle sebe, takže to nevadí. Tak. Ten by se měl nacházet tady. Tak mu zavoláme, jestli je doma. Davčo! Davidku! Podívej se z okna. Jestli on spí, nebo jestli je zase někde v nemocnici. Tak se poseru. Kolik tady máme času? Hey Siri, call Davka. Calling Davka. Mobile. Tak mu zavoláme.
tady asi není. Tak jedeme za dalším členem naší party. Čekajte. Autobus. Tak jdeme za Pepíkem. Tak. Teď to tady takhle přepnem a šlapeme. Pepiku! Nazdar, pejsku. Zavolej mi Pepika radši, to bych byl radši. Dobrý den, nedějte žádné vytržnosti, pane. Natáčím, to je jasné, ne? Bliká to, že jo? Jo, bliká. No, natáčím. Tak jsem přijel. Špinavý to máš. Ty vole, tak to je jasný. Jsme to včera krosili, ale teďko ještě. No to ne, pojď představit mým divákům ten svůj stroj. Já mám schovaný. Kde, tam? No. To nevadí, to jenom takhle. Prosím. Relax on. Tak pojď, jdem to svíst. Jdeš sem? Ne, jdu se Zárou. Tak jo. A on je doma? Já nevím. Jdem se podívat. Mám to přeplý na šlapání. Čum, jak tam přijedem, nebo jak tam přijdu s tím, a on, ty vole, co to je za šrot? A já mu tak nastartuju a já řeknu, vole, tomu aspoň jezdí, na rozdíl od toho tvýho. On bude určitě v dílně, když to. Jaký, že mají auto? Jo, mají tady auto. Jaroušku! Odin. Dobrý, 16:26. No tak za půl hodinky mě střelí do nohy, až tam pojedu, co? Střílej tam na tým tom, tam. Ne, tak jo. To bych byl rád. Začukáme, jestli je Jára doma. Začukáme. Kde? Jako tenhle zvon? Mám zazvonit takhle? Uvidíme. Co? To zjistíme teďkon. Nevěřil, jo? Babetíny. Já jsem nevěřil, že dneska budu natáčet. Ale koukej, jak to mám vymyšlené. Jsem se takhle provrtal díru a
Hnedka tyhle, jsem to rekordingovala až od svého domu. Řekl bych, že tady se nedovoláme. Ne, to ne, já nebudu jezdit takhle po silnici, ještě by mě chytli fízlové. Jakože bych to takhle zase celý objel, jo, vole. To stejně budu od něj kousek daleko. Počkej. Járo? Tak nic, no. Pojď ukázat mým divákům tvoji babetu. Ale proč ne, když jsem k tobě dojel, tak jsem... Ale proč ne? Já myslím, tam je auto v garáži, ale... Oktávka nebo fábka? Tam je. A tak to nevadí, teď to obejdu. Ne, příště. Ježíš, ty seš šulín, ty vole. Takže, já už asi pojedu, co? Tak se měj, chlape. Příště pojedem. To je normálně kudy, ale přijel. Jo. Mám na výběr? Ne. Prdele. No, já to musím roztlačit. Cože? Mě taky nezvedal, když jsem to. Podle mě je někde u babičky nebo něco. No, spíš nezvedá, bych řekl. Ukážeme mámě stroj? Říkám, ukážeme mámě stroj? Není? A tátovi? Jo? Tak čekej. Dneska jsem se ani jednou nerozsekal, ale aspoň dvakrát mi to uklouzlo po té cestě. Ale jako je tam bláto, ale já jsem jel po té trávě. Teď to bude ještě zajímavější do kopečka. Jo? Já bych možná šel taky už. Tak jo. Na čtyřkolce, na babetce, pojď. Dobrý den, paní kuchařko. Já No tak to byla moje paní kuchařka z toho, ze školky, ne? Ona je hrozně milá ženská, ale někdy mě teda pěkně srala, to musím uznat. To jako pardon, ale je to tak. Tak pojď, babetýny. Tady to bude dobrý. Oh shit. Pojď. No. A jedeme zpátky domů. Já myslím, že dnešní výška byla fakt úspěšná. Fakt jakože fakt úspěšná. Kromě toho, když jsem to teda chtěl nastartovat, ale ale to si myslím, že bude i tím, že je to hodně teplý, takže tak. Pozdravíme paní se pejskem, aby měli hezčí den. Dobrý den. Tak. To taky znám, to je máma mojího bývalého spolužáka.
Pane bože, ty kameny, to je strašné. Já aspoň doufám, že mě bude slyšet na té kameře, protože já někdy mluvím takto. To je také můj přirozená hlasitost. Přirozená. Tak uvidíme. Zjistíme v postprodukci. Ty vole. Říkám, co jsem říct, zjistíme v postprodukci. Mezi tím mi to takhle hezky uklouzlo. Tak. Blikáme. Je to dobrý. Tak. Jo. Málo mi to zdechlo. No. To přijedu hezky na večeru. Na večeřu to bude dobré. Moje prsty u rukou asi umřou za chvilku. Že to tady vyjedu, jo. Tady si najedu. Teď tady. Teď tady. Krásný západ slunce. Tady zase jedeme kolem těch sraček, já vám závidím, že teď nic necítíte, jo? Teda pokud nejsme u benzínu, nebo u nafty, ale nebo samozřejmě nějaké gurmánské video, kde se hodně hezky vaří. Každopádně tady to smrdí, jako když si dám 35 style. Což je teda každodenní rutina, jo, ale jak by řekl můj kamarád, ale ne, to byl vtip samozřejmě. Mám určitě hodný kamoše, jo, určitě. No, a jedeme. A tady máme Elpro. Jenom jsem chtěl teda ještě říct, že na tomhle kanále samozřejmě budeme jezdit na motorkách, no, spíš na babetě, někdy když si půjčím od nějakého kamaráda nebo od sestry, pokud povolí teda. A nebo od bratra, protože bratr se možná bude kupovat Surona. Tak bychom mohli jet i na jiných motorkách, ale primárně jako budeme jezdit na babetce, protože to je moje babetka. A někdy bychom se mohli jet, až bude hezký, samozřejmě, jak se pojedeme projetky s tatínkem mojím, protože jsme dozadu zprovoznili znova jeho skútr. Kdyby se ptali, tak teď jako mám jako plnou brzdu, jo. Ona ta brzda totiž hrozně moc ráda brzdí, jo. Pejsci, ahoj. Tak.
Vypneme si benzínus. Podíváme se na motorku, jak to jezdí. Teda jak to jezdí, jak to vypadá. Vidím to tak, že v příštím videu tady bude i můj kamarád, ten má Defendera Pitbike 250, ale nepřijde mi, že to vypadá jako Pitbike, jo. Vypadá to jako normální motorka. Tak bychom si babetku bychom si trošku poopravili, pak bychom se jeli projet. Babetka po dnešním videu vypadá takhle. Zavřeme si bránku teda. Teď v okamžik pravdy, protože já jsem si dával klíče od mý garáže. Nazdar, tatínku. Dobrý, hele. Jel jsem se podívat za Pepíkem. A dobrý. Jezdí to perfektně. Zeptám se ho. No, a jel jsem úplně krásně. Potkal jsem jednu paní s tím, ale to si povyprávíme doma. Tak jak říkám, okamžik pravdy. Jestli máme klučík. A je tady. Low battery. Máme fábku tady, jo. Tak si uložíme baterku a rozloučíme se pro dnešek. Benzín máme vyplý. Natáčím, dobrý. Natáčím. Takhle. Jídáme takhle. No, to by bylo pro dnešní video vše a čau.